Ahojte, tady Ivťa. Já vám dnes ukážu, jak se dostat do MBH Tales v rámci Meta Bounty Hunters. Takže kliknete si na klasickou ikonku Meta Bounty Hunters a tady v Information kliknete na Galaxy Customization. A teď si tady najdete vlastně, co vás zajímá. Převážně vás zajímá MBH Tales, takže na to kliknete. Tak, teď jsem si odstranila roli, ale vy, kteří to ještě nemáte kliknutý, tak si ji jakoby přidáte, takže já na to kliknu radši ještě jednou. Tak, mám ho přidanou, tohle uvidíte vy. A teď to MBH Tales vlastně najdete tady v MBH Space, potom tady přímo v tom řádku. Kliknete na to a tady si můžete počíst vlastně ty zprávy, co tam Paradise NFT psal, myslím, že od 19.3. to tam ohledně toho příběhu. A jediný, co vlastně, abyste byli součástí našeho týmu, tak nám stačí dát zavináč i včela. A já si myslím, že s tím křížkem 8897. No, takže tady jenom ten křížek, ale tady už jako se vidím, takže jenom tohle stačí vlastně napsat. A budete jakoby přirození do našeho týmu. Tak doufám, že vám to pomůže, že to uvidíte všechno. Kdyby něco, nějaký problém, tak určitě pište nebo nějak to pořešíme určitě. Tak jo, mějte se. Zatím, ahoj.